Části někde tady to bylo. Tady někde před Prahou to bylo. Já jsem to tam nafotil, ať jsem to ukazoval pánovi, který tam vidí tam u nás, který chodí kontrolovat koleje. A když jsem mu to ukázal, říkal, že to v životě ho to neviděl. Je to možný, že je to něco, co jsme neviděli. Tak jo. To se nás... Je jak to vidět militantní islamista, no? To by tam byl samopal na střelu vás, to s tím tím. To ne.
který vlastně udělal. Co se hlasoval?